Jen málo která hvězda svítí na filmovém nebi tak jasně a tak dlouho jako Clint Eastwood. Muž, který se na výsluní vypracoval doslova od píky. Trpělivě a cílevědomě stoupal na pomyslném žebříčku slávy, aby nakonec spočinul na jeho úplném vrcholu. Clint se stal hollywoodskou ikonou, kterou zůstává i dnes, více než 60 let od okamžiku, kdy získal první drobnou roli v béčkovém filmu Pomsta netvora. Clint, retrospektiva. Komplexní pohled na životní dráhu jedné z nejvýraznějších postav moderního Hollywoodu.